Mezi komerčně nejúspěšnější muzikály můžeme po Drákulovi, Bídnících a Ježíšovi zařadit i kusy dalších autorů, kteří se vydali na tuto nelehkou cestu. Je to především Soukupova Johanka z Arku, Ledeckého Hamlet a Davidova Kleopatra. To jsem ještě si pamatuju, jsme seděli tady vedle v kuchyni, ještě na starém baráku s Karlem Svobodou a Karel řekl, tak kamaráde, tohle bude veliký hit. Takže já měl výhodu už v tom, že vlastně ta Kleopatra byla už známá tímto hitem, že už se hrála hodně v rádích, ta písnička už byla známá, lidi už věděli, o jakou muziku se jedná a už tam šli s tím, že tam uslyšeli ten hit, což bylo výhoda. Určitě ta Monika se na tom jako v dobrém slova smyslu udělala na té Kleopatře, ono jí to sedlo nejvíc. Třeba přišli lidi na to, že půjdou tam mít báru nebo že tam budou mít Ilonu a měli tam Moniku a byli z ní tak nadšený, že vlastně ona to posunula ještě o příčku vejš. Ilona Čáková byl pro mě takový příklad toho člověka, u kterého bych nečekal, že do muzikálu půjde. U Ilony ještě proto, že přece no ona není nějak pohybově zdatná, takže když zpívala Teď královnou jsem já, tak to byla jak Spartakiáda. Moje spolupráce s Filipem Renčem myslím byla taková jako nenaplněná, že si myslím, že jsme možná měli trochu o té postavě každý jinou představu. Byli tam jako kolegové, kteří měli Ilu i Báru moc rádi, ale prostě říkali, jo, ukaž jim to, prostě nandej jim to, tak já jasně, že podporovaná, tady jsem říkala, já jim to jako ukážu, nandá jim to, ale nejenom holkám, ale i těm lidem, jakože ukážu, že v něm něco je. No a pak si ale uvědomíte, že prostě, když potom vy jste v té pozici, že jste ten první, a jsou tam zase nějaký kolegové, tak taky všichni říkají, a i když prostě vás třeba mají rádi, takže ukaž jim to, jo, ukaží to a nandej to, ať vidí. Nebo třeba vám kolegové přijdou po 6 letech, co s váma hrajou, říct, hele, vlastně mě sereš, ale vlastně jsi dobrá. Kleopatra zaznamenala takový úspěch, že se prodala i do světa, konkrétně na Slovensko a do Jižní Koreje. Na Slovensku jim prostě bylo jedno, že nejsem slavná, ale bylo pro ně důležité, jak lidi reagují. A je pravda, že prostě čím víc na východ, ty lidi mají daleko víc temperamentu a nebojí se projevovat svoje emoce. Tady, když se lidi odvážou, tak jako si stoupnou a tam prostě pištějí, že máte pocit, že já nevím, co se stalo. Stejně tak se dostal do světa další Davidův muzikál Tři mušketýři. Asi málo kdo ví, že v tomto muzikálu měl roli kardinál Richelieu, slíbenou Karel Gott. Karla jsem přesvědčoval, aby k nám jako šel si zahrát tu roli, že mu napíšu jako dobrou píseň. Tak Karel řekl, tak dobře, tak nejdřív napiš tu píseň. Takže vlastně tuhle tu píseň jsem psal na Karla, jo, Gotta. A Karel jí slyšel, říká, že je teda fantastická, ale že přesto nepůjde do muzikálu, že prostě ho tam nedostane nikdo ani haverem. Tak to už nevadilo a ta písnička byla dobrá, prostě tak samozřejmě se s ní poprali, jak Tomáš Trapel, tak i Marian Vojtko, který zpívají skvěle. Jako David dokázal napsat vždycky lepší věci, než byly v těch Třech mušketýrech. Neměl tam žádný hit. Dneska, když jsem zhlédl několik dalších muzikálů, tak si říkám, že to patřilo k tomu lepšímu průměru. S dalšími tituly pak ale divadlo Broadway začalo řešit nejeden problém. Při představení Mona Lisa například proběhl bulvárem spor Heleny Vondráčkové s Hanou Zagorovou, která z nich si zahraje premiéru. Já jsem měla ve smlouvě, že se bude losovat a Hanka měla ve smlouvě, že bude hrát premiéru. A proto tam nastal vlastně takový ten nepříjemný moment, ale tak nakonec se to vyřešilo. My jsme neměli spor s Helenou. Tam to bylo jasné od začátku, protože jsem měla podepsanou smlouvu na premiéru. Takže tam v podstatě nebylo proč pěstovat nějaký spor. Já jsem přišel s takovým návrhem, jestli by si nechtěli tu roli zahrát jako na premiéře obě dvě a že by prostě jedna hrála první půlku a druhá druhou půlku. No a tam jsme narazili, to prostě jako nezafungovalo. Takže tam došlo spíš k tomu sporu mezi náma a interpretkama, než mezi jema dvěma. Dopadlo to tak, že Hanka Zagorová si odpívala premiéru a Helena zaspívala s tou reprízou a bylo to vyřešené. Po úspěchu muzikálu Děti ráje v Goya Music Hall vsadili na stejnou kartu i v divadle Broadway. Z největších Davidových hitů dali dohromady muzikálovou parodii Je třeba zabít Davida. I tady ale platí, že když dva dělají totéž, není to totéž.
že třeba Zaví Davida byl spíš takový, jako by to udělal Olda pro mě, jako k mým 50 nám, jako že to měl být spíš takový happeningový oslavný muzikál Michala Davida v crazy pojetí a samozřejmě s nadsázkou. Ne, tak jak páni kritici přišli, že jsem se zbláznil, že jsem o sobě nechal napsat esej, jo. To je prostě nesmysl, že jo. Ale trošku to mělo jít kontra, jako by těm dětem ráje, protože ten sport tam skutečně byl. Já jsem žádný sport nikdy s nikým neměl. To, že se kolega David z mě neznámých důvodů najednou, jak si vydal cestou, jak si proti uvedení, no tak víte. Za vším hledej peníze. To moc dobře vědí i čeští muzikáloví producenti. Než se dílo dostane před diváky, předchází tomu hodně a hodně starosti. Tam jsou strašně velký náklady na muzikál pro producenta, ale fakt obrovský. To stojí třeba 15-20 milionů. Výprava, kostýmy, každý má svůj kostým, že jo, dekorace obrovský, uskladnění, elektrika, orchestry, to stojí strašný prachy. V českých poměrech je velmi často producent spojován s jedinou úlohou, s jedinou rolí, a sice s obstaráním peněz. Protože na tom plakátě je napsané moje jméno, to znamená, že jsem to produkoval, to znamená, že tam dávám svůj podpis a svoji firmu osobní, no tak definitivní slovo mám já. Ve všem. Když už máme peníze a titul, přichází na řadu obsazení. A dostanete roli. Pak dostanete noty, text a chodíte 2-3 měsíce. Měsíc chodíte korepetovat a 2 měsíce chodíte na zkoušky. Všechno zadarmo. Pak zkoušíte, teda ještě jako generálky, ty jsou většinou před lidma taky zadarmo. A od premiéry už dostáváte honorář a modlíte se, aby na to chodili lidi. Aby se vám to prostě to zkoušení vlastně vrátilo v tom honoráři, že jo? Nemyslete si, takové muzikálové herectví je pěkná dřina. Hrál jsem Máriu se třeba někdy i 5x po sobě, tak jsem skutečně na konci týdne v neděli, když jsem přijel z odpoledního představení, tak jsem měl třeba o 1,5 kg, o 2 kg míň. Protože ani jsem nemusel chodit do fitnessu, protože prostě ta bránice a to všechno, to je jako cvičení. Už jsme si řekli, že v Čechách se spíš než na tituly chodí na jména. Co když si ale nějaká hvězda začne klást podmínky? První věc, která je samozřejmě, o který se jako nemá mluvit, ale mluví se o ní, že hvězdy si houknou, že mají málo solovek, že jo. Prostě, takže se jim připíše se jim ještě jedna písnička v druhé půlce, protože mají jenom v první půlce. Já to bagatelizuju, ale takhle se to děje, že jo. Prostě, tak chcete mě tady, budete to na mě prodávat, tak já se tady chci ale zaspívat. No tak to se stává často, to se stalo jak Monalíze, tak se to stalo třeba i v Katovi, kdy za mnou ještě přišel Dan Hulkářek, že bych tam chtěl mít ještě jednu píseň, jaksi předtím, než ho popravěj. Tak jsem o tom přemýšlel a pak jsme našli jaksi východisko dobrý, že jsme vlastně vrátili jednu písničku z prvního dějství, kterou si zaspíval solově, ale předtím to byl vlastně duet. Další samozřejmostí se dnes už stalo hraní muzikálu na takzvaný half playback. To znamená, že v divadle nesedí orchestr, ale hudba je už dopředu natočená. Výjimkou jsou regionální divadla a v Praze pak divadlo Karlín. Když někomu vyprávíte, že se v České republice většina muzikálů hraje na half playback, tak ty lidi vůbec nechápou, kroutějí hlavama, trhají si vlasy a prostě říkají to pak, ale přece není muzikál, tak to je taková věc, na kterou prostě si český divák zvykl. V našich podmínkách z českých, když to tak nazvu, si myslím, že ten half playback neuráží. Nedílnou součástí dobrého muzikálu je také dobrá reklama. Na koho má útočit a kdo je vlastně typickým muzikálovým divákem? Takových 90% návštěvníků pražských muzikálů jsou lidi z, nechci říct venkova, ale nejsou to Pražáci, takže na ně to musí být zacílený. Připadá mi, že ty tvůrci jako se snaží o z toho nejpokleclejší žánr. Čili vyberou třeba už dávno jetý téma, Tři mušketýry, Kleopatru a to, aby každý pitomec pochopil, o čem to je. A pak tam navezou prostě autobusama lidi a jede to. Jezdí prostě na ty představení do toho divadla lidi, kteří třeba za celý svůj život nikdy nebyli v kamenném divadle na nějaký činohře nebo na něčem podobném. Dnes jsme se podívali pod pokličku výroby muzikálů uváděných v České republice. Co jsme ale ještě nezodpověděli je,
koho sami celebrity mezi sebou považují za tu největší českou muzikálovou hvězdu. Já si logicky musím vzpomenout na tu jedinou opravdovou muzikálovou hvězdu, a to je Lucie Bílá. První mě napadla Monika Absalonová. Karel Čelnek je pro mě také prostě člověk, který pro český muzikál hodně udělal. Českou muzikálovou hvězdu? Tomáše Trapa. To je úplně výborný. Moniku Absalonovou, protože mi připadá, že spojuje všechny ty prvky, které muzikálový herec musí mít. Pro mě je jednoznačně největší muzikálovou hvězdou v Čechách Tomáš Trapl. A Marian Vojtko například, to je prostě naprostý prototyp výborný, nebo Tomáš Trapl, že jo, který bohužel má jenom tu smůlu, že nejsou tak známí, nejsou tak slavní, ale jsou to naprosto geniální, výborní prostě herci. Česká muzikálová hvězda Jirka Korn, Lucka Bílá. Ať už se v budoucnu vypravíte na jakýkoliv muzikál, lety prověřený nebo absolutní novinku, po dnešku víte, v čem spočívá jeho kouzlo a tajemství. Ta síla díla spočívá v tom, že kdo to jednou viděl, tak se na to jde podívat ještě jednou a ještě jednou. A pak to chce vidět ještě v tomto provedení a v tomto obsazení. A není z toho nikdy unaven. Umí to být někdy zvláštní svět, na druhou stranu je to někdy jako krásný svět. Kdyby ty lidi věděli, co se tam děje a co oni nevidějí, kdyby měli tu možnost to vidět zezadu, tak by se náramně bavili.